Dovolte mi již nyní přivítat a představit Church Big Band. Přivítejme velkým potleskem. Jedná se o komorní soubor, který tvoří, jak jste si jistě všimli, především dechové nástroje. Uměleckým vedoucím je Tomáš Kaleta, učitel trubky na Základní umělecké škole v Třinci. Toto uskupení vzniklo v roce 2019 a společně hrají již podruhé za 3 roky. Jejich hlavním repertoárem jsou především skladby v jazzové úpravě. Jako první dnes od nich uslyšíme známou vánoční píseň The Most Wonderful Time. Všichni ji jistě známe v podání Andyho Williamse, dnes však zazní v úpravě aranžéra a skladatele Paula Murta. Ten psal skladby nejen pochodovým kapelám, ale pracoval také například s Národním symfonickým orchestrem a postaral se o mnoho zajímavých aranží a skladeb. The Most Wonderful Time. Thank you.
tento moment si na chvíli odpočineme od písní a věnujme svou pozornost zvěsti Božího slova z úst pastora Zbyška Kalety. Jsem moc rád, Kájo, že jsi mě nepovyžel hraním. Milí hosté, hudebníci, bratři, sestry, jsem poctěn tím, že mohu promluvit. Poslouchám, to se možná o mě neví, to je tajné, poslouchám jazz od mládí. A přiznám se, že mám rád takové ty velké big bandy z 20. a 30. let z Ameriky z minulého století. A tam jsem zjistil, že ty velké big bandy nástupem velké hospodářské krize v roce 1929 začaly mít problémy a mnohé velké big bandy zanikly tehda. A těším se, že v našem sboru, v našem kostele, na tomto místě jeden takový funguje, že mám radost, že i zpívá křesťanské, nebo hraje křesťanské věci, křesťanské skladby. Je to moc fajn. A úplně jasně z toho hudebního hlediska si to užívám. A nyní si vyslechneme píseň Have Yourself a Merry Little Christmas. Kdybych vám měla říct, na kolika albech se objevila, kolik zpěváků ji přespívalo, myslím, že bychom tady byli ještě další 3 hodiny, ale jak lépe uvést píseň než tak, že si ji vyslechneme z úst Ariela Zmudy, který nám ji zaspívá. Mějte zas to malé tiché štěstí v čase vánoční. Ať se vám dny strastí rozplynou jak tím. Mějte zas své malé tiché štěstí v kruhu nejdražší. Ať se vám dny strastí změní v bílý sníh. Přijdou zas dobří přátelé, šťastné a veselé vám přát. Mějte zas pestrý vábný stůl, v očích déšť a sůl, to znám. Mějte zas zvyk starých zlatých časů.